Zdravím všechny faninky, fanoušky, potterheady, prostě všechny, co si rádi občas pustí něco, co se týká světa čar a kouzel. A dnes se to překvapivě bude týkat tohoto světa. A máme tady zase něco docela netradičního. Na tady tohleto mě odkázal někdo z vás. Doufám, že se mi podaří dohledat ten komentář. V případě, že ne, tak se moc omlouvám. A v tom případě se ten člověk teď právě nevidí na obrazovce. Každopádně dostala se ke mně tím pádem jedna stránka, která je teda BuzzFeed, což je teda stránka, kterou znám a nikdy bych k ní neměl nějakou přehnanou důvěru. Každopádně to, co na mě na ní vyskočilo, vypadá extrémně zajímavě, protože článek, nebo respektive nějaká jakoby, dá se říci, hra, kterou oni vytvořili, se jmenuje Can you survive the Battle of Hogwarts? Tedy dokážeš přežít bitvu o Bradavice, což mi přišlo jako extrémně zajímavé. Já asi bych si měl vytáhnout i nějaký slovníček podobně mého telefonu, protože se bojím, že tady narazím na něco, co reálně nebudu prostě znát za slova, protože jako nejsem asi úplně marný v angličtině, ale jak to znám, tak udělám nějakou chybičku. Můžeme si přečíst popis, že temnota dopadá na Bradavice. Profesorka McGonagallová přijala roli ředitele po tom, co asi vyhnala Snape'a z velké síně a Harry a Fénixův řád uvádí své plány do pohybu. Válka přichází a už máš za sebou své první důležité rozhodnutí zůstat a bojovat. Takže my jsme student, který se rozhodl zůstat a bojovat, zatímco ostatní utíkají a schovávají se, odchází z Bradavic do bezpečnějších míst. Ale ty víš, že nikde jinde by to nebylo bezpečné, pokud tahle bitva bude prohraná. Nebude se kam schovat po této noci. Tvoje jméno je Hetty Hepforthová, je ti 18 let, asi teda chodíš do Neverwinteru a trošičku se bojíš. Instinktivně se držíte za ruce, asi nevím, s chlapcem vedle tebe, Wilbrem Wildem, 17-letým mrzimorským studentem. Podíváš se na něj a vidíš, že je taky vystrašený. Pořádně ti skýskně ruku, aby ti dodal odvahu. A máme si teď vybrat, jestli budeme hrát za Hetty, anebo za Wilbra. Já si teda se budu držet svého pohlavního ústrojí a nechám si ho teda stejné, takže budeme hrát za Wilbra. Tady mám vlastně popis té bitvy, co se tak nějak jako děje a tady to asi nemá úplně smysl řešit, protože to jsou vlastně víceméně jako odkazy na film. Na nádvoří je chaos nervózních čarodějů a kouzelníků spěchajících se připravit na bitvu. Otočíš se na profesorku McGonagallovou, její pohled sleduje tu skupinu těch brnění a těch soch, které poslala na viadukt a ptáš se, where can I help you, profesor? A doufala jsem, že zůstaneš. Potřebujeme každá ruka se hodí. Můžeš buď pomoci Nevillovi nechat vyhodit most do povětří, anebo chránit tajný průchod z Bradavic do Prasinek, asi tento štít nevydrží navždy. Takže buď můžeme jít chránit most, nebo ten tunel. Já se asi vydám za Nevillem k mostu. Já bych to viděl takhle. OK. Takže Seamus mi dal dvě bomby a říkáme, abych je umístil na hlavní, jak se tomu říká, pěry, nebo prostě na ty sloupy, aby to pak vybuchlo a spadlo. Pospěš si, volá na tebe Seamus, zatímco se pohybuješ po dřevěných podpěrách společně s dalšími studenty. Slyšíš zvuky bitvy, jakmile smrti ti zaútočili a zjišťuješ, že ochrana byla prolomena. Zmizte! Vidíš jiného studenta, který má problém vylézt. Blíží se tobě, ale není moc času. Můžeš buď vylézt a zachránit se, a nebo mu podat ruku a pomoci. Já mu zkusím pomoci. Zkusím mu dát ruku. Ano, ona to je. Podal si ruku a vytáhl jí k sobě. Vidíš, že všechny nálože jsou připraveny na konci mostu, takže můžeš zpátky směřovat k hradbě, zase přes ty vzpěry. Most vybuchnul a ta čarodějka instinktivně používá svou hůlku a zakřičí Protego, čímž vlastně nás ochrání před tím výbuchem. Děkuji ti za to, že jsi ji zachránil a děkuješ jí také za to samé. Vylezeš nahoru, kde Neville, Hermiona, Seamus, nebo Seamus teda, já vždycky tento výslovnost, Seamus je to, že jo? A ostatní se už jako vracejí zpátky. Spozoroval si malý svítící objekt vykukující někde na konci mostu, ale ostatní na tebe křičí, aby si se vrátil k ním. Tak buď se můžeš podívat a snažit se zjistit, co to zářící je,
A nebo se můžeš připojit k ostatním. Já se asi připojím k ostatním a nebudu zvědavý. Nebudu zvědavý. Bitva už je v plném proudu. Obři útočí na viaduk, zatímco smrti jedi vysílají kletby na všechny, kteří jsou vlastně, kteří brání ty bradavice. Díky výbuchům kolem tady všude letají kameny. You hear at least one Wilhelm scream, tak tohle je dobré. Wilhelm scream, nevím, je tohle taková jako asi takový joke, protože Wilhelm scream je vlastně sound effect, je to označení pro takový typický zvuk, který jakoby pádu nebo nějaký výkřiků, který častokrát uvidíte ve filmech, byl v Pánu prstenu, myslím si, že i tady. Kingsley Pastorek volá pro schání posily, kolem toho proběhl Oliver Wood a skupina hráčů Fanfrpálu, aby se mohli připravit na ochranu tady této oblasti. Sakra, běžíš ke schodům, aby si se připojil ke Kingslimu. Když vidíš nějakého kouzelníka, který je bez sebe, nebo prostě asi bezvědomí, vedle kulového blesku. Wood se na tebe podívá a říká, mohli bychom tě použít, pokud do toho jdeš? Zastavilo se ti srdce a přemýšlí, jestli někdo řekl jako Oliverovi ne. Tak a teď je otázka, jestli jdeme to the skies nebo to the battlements, takže já se proletím. Letíš do vzduchu s Woodem a je to úžasné. V tento moment zjišťuješ, že by si s ním nikdy nemohl chodit, protože je příliš úžasný, what the fuck, a já jsem muž, ne? Nebo i tohle se samozřejmě nevylučuje, ale jako abych do toho asi nešel. Tady ty lásky plné věty asi budeme vynechávat. Musíme zaútočit na viaduk, nebo musíme získat zpátky viaduk, teď nevím přesně. Tak pojď, křičí na tebe a vede tě tady v tomto útoku a zjišťuješ, že obři už prošli přes celý most a smíří na skupinu studentů. Tak můžeme zautočit na obra, anebo zautočit na viaduk. My jdeme na viaduk. Expulzou, zakřičel si a viaduk vybuchnul. Takže ano, měli jsme ho zničit. Obr padá dolů do propasti. Jakmile si užíváte tento moment, tvoje koště je zasaženo nějakým kouzlem a způsobuje to, že začínáš točit. To je eject, že vyskočím a ride it out je asi, že to zvládnu, že jo. Že Wood na poslední chvíli tě dokázal zachránit z tvého koštěte a dostat tě bezpečně na zem. A říká ti, ať se připojíš k té další skupině, když on zase letí zpátky do vzduchu. Takže máme se připojit teda to the squad, nebo quad. Tady všude létají kletby na všechny strany, pláč a křik se rozléhá společně s výbuchy, všude na zemi leží mrtvá těla. Jakmile se dostaneš na hranu srázu, swarm je prostě velké množství, nevím, jak teď tady to správné slovo, akrumantulí, které přichází ze zapovězeného lesa a zbudzují z tobě strach. Nesnášíš pavouky, ale tady není žádný čas pro zbabělectví. Tak buď můžeme bojovat s akrumantulemi nebo s moskomory. Já bych spíš čekal, že zvládneme akrumantule než moskomory, protože moskomory je docela problém. Zkusíme akrumantule. Připojil se s Hagridovi, který je uprostřed těch šílených akromantulí. Smrti jedi vyhrali z jejich dolovu, bojí se, to je všechno. Musíme dostat zpátky do lesa. Bojí se o ně Hagrid, dokonce k některým říká jmény. Příliš mnoho toho o akromantulích nevíš, ale víš, že mají rádi tmu. Přemýšlíš, že bys mohl zkusit Lumos, jestli to zabere. Najednou se ale objeví velká naštvaná akromantule a přímo před tebou. Co uděláme? Tak buď můžeme použít teda to Lumos nebo Stupify. Já bych zkusil to Lumos, to je za mě celkem dobré řešení a skutečně to zabralo, akromantule ustupuje. V tom zmatku Hagrida ty akromantule odnesou. Neboj se o mě, zavolá, ale bojíš se. Jo, ty jsi velice dobrý v tom nikoho se bát. Že buď máme jít zachránit Hagrida, nebo se vrátit do hradu. Bych se vrátil do hradu, do skupiny akromantulí se teda nepustím. Vevnitř ve hradu potkáš Draco a Kreba, kteří následují Harryho, Rona a Hermionu do komnaty nejvyšší potřeby. Chceš je varovat, ale slyšíš nějaký křik ze sedmého patra. Tak buď můžeš jít do Room of Requirement nebo Seventh Floor, tak víme, co se stane, jako za normální okolnosti, tak se pojďme podívat radši na sedmé patro. Sedmé patro je zahaleno temnotou, bloudíním ve tmě najdeš dvě těla, oba dva jsou studenti, slyšíš nějaké zvuky před sebou, nechceš se prozradit tím, že použiješ Lumos, někdo volá pojď ven, nebo pojď sem, je to jako nějaký starší tón, jestli to dobře chápu,
a zvedáš hůlku a buď můžeš vysat Avada Kedavra nebo Expelliarmus, tak co když je to někdo kamarád, tak jdeme Expelliarmus. Podařilo se ti odzbrojit toho prostě zlotřilce mu někoho v té tmě, zjistíš, že je to jiný student, ne ten hlas, na který tě volal. Běžíš mu pomoci, ale než se ti tam podaří dostat, přiběhne tam smrtit a zabije studenta. A najednou míří na tebe. Tak můžu použít Expulze nebo Stupefy. Já bych zkusil Stupefy. Ne. Tvůj omračovací spel ho zasáhl a běžíš k němu, abys ho dorazil, ale je rychlejší. Vysílá vražebnou květbu a jakmile tě zasáhne, tak zasáhnete se navzájem a oba dva zemřete. Takže já jsem došel sem, kde jsem umřel. Já zkusím variantu, co by se stalo, kdybych tady použil to druhé kouzlo. Nebudeme zkoumat i další scénář. Zajímá mě, co by tady se stalo, kdybych použil jiné kouzlo. Co jsem použil? Expulzo, že jo? Ne, Stupefy. Takže zjistíme, co se stane, když použiju Expulzo. Tvoje expulzo zasáhlo zeď mezi vámi, jako zabránilo té kletbě, aby tě zasáhla a zabila toho, ta pád stěny zabil toho smrtijeda. Nemůžeš nic dalšího udělat a tak se můžeš jedině vrátit do bitvy. No tak se vrátíme do bitvy. Jakmile se připojíš ostatním, bitva nabývá na síle, pomáháš kde to jde a přemýšlíš, kde jsou Harry, Ron a Hermiona. Najednou se bitva zastaví, Voldemortovy jednotky odcházejí. Dává ti jednu hodinu na to, aby se Harry vzdal. Díváš se na tu hrůzu kolem tebe a přemýšlíš, co dělat. Tak buď můžeš pomáhat uzdravit raněné, anebo nosit mrtvá těla dovnitř, tak my pomůžeme raněným. Vidíš zraněného mrzimorského studenta, který má problémy s tím, že aby vůbec stál a krvácí a má bolesti. Pomocí Episkej vyléčíš vlastně ty rány a on ti za to děkuje a dívá se na tebe znova. Omlouvám se, tuto větu jsem úplně přesně nepochopil, takže ji nebudu překládat. Slzy se ti hrnou do očí, dokud se tě na rameni nedotkne ničí ruka. Profesorka McGonagallová se snaží tě uštěšit asi. Bojoval jsi statečně. Můžeš najít jako asi více té statečnosti ještě. Podívá se na tebe a vidíš i slzy v jejím očí. Přikývneš. Ona ti podává kapesníček. Tak pojď, je ještě spousta lidí, kteří potřebují naši pomoc. Tak jdeme dál. Jakmile si pomáhal těm zraněným a zase jako někdo pomáhal nosit ty mrtvoly, takže Harry se mezi tím ztratil. Hodina už je pryč a najednou se lidi začínají vydávat na nádvoří. Voldemort a smrtijedi stojí na nádvoří a smějí se a křičí, Harry Potter je mrtvý. Snaží se vás přinutit, abyste se k němu přidali a Draco to udělá na radu nebo naléhání rodičů. Voldemort ho divným způsobem obejme a Neville už toho má dost. Rád bych něco řekl. Zakřičí a vystoupí před Duff. Harryho srdce bylo pro všechny za nás, pro všechny z nás a ještě není konec. Najednou Harry vyskočí nebo prostě odhalí, že není mrtvý. Voldemortovi spadla brada a Harry vysílá expulzo a zasahuje Nagini. Voldemort už se, nevím co to je, jako už se Voldemort se chystá k útoku, ale Harry utíká. Bitva je zpět. Smrtijedi znovu vstupují do hradu. Chraňte raněné, zařičí někdo a vrací se zpět do velké síně. Vidíš Rona a Hermionu, jak běží za Nagini. Tak buď můžeme pomoct chytit Nagini, anebo bránit velkou síň. Já budu bránit velkou síň. Ve velké síně je mnoho bojujících čarodějů a kouzelnic. Barvy všech kouzel prostě se míhají všude možně, téměř se zasáhla vražedná kletba. Rozhlížíš se po kouzelníkovi, který vyslal a vidíš Bellatrix Lestrangeovou, která se šíleně směje, zatímco vysílá další a další kletby. Vidíš, že jeden z tvých spolužáků bojuje se smrtijedem, a kterého neznáš.
vypadá to, že to zvládne, ale dvě hůlky jsou lepší než jedna, takže jí pomůžeme. Bellatrix vyřídí Molly, to je v klidu. Stojíte po boku se svým spolužákem, Mrtvý vás zvládá oba dva. Měl bys ho buď odzbrojit, ale přemýšlíš nad tím, jestli nepoužít nejhorší klidbu, kterou znáš, abys mu dal lekci. Tak buď Expelliarmus nebo Sectum Sempra, nebudeme brutální, když by si tomu Smrtí zasloužil, dáme Expelliarmus. Podařilo se ti ho odzbrojit a tvůj spolužák ho úplně už dorazil. Vidíš Molly Weasleyovou, která si stoupla před Jimmy a útočí na Bellatrix. Ne moji dceru, ty děvko. Je to vyrovnaný souboj, ale Molly je příliš silná a zabíjí Bellatrix. Vypadá to, že všichni míří ven a můžeš se k ním přidat, takže se přidáme zase zpátky ven na to nádvoří. Harry vítězně stojí zatímco Voldemortovo tělo se rozpadá v prach, jak to bylo ve filmu, ale my víme, že umřel ve velké síni a spadl normálně na zem. A o to přesně šlo, že byl jenom člověk, že všecko, co udělal, pořád znamenalo, že měl kurňa lidské tělo a jenom spadl na zem a umřel. To je prostě moment, který mě v tom filmu strašně vadí. Zvládl si to, přežil si bitvu o Bradavice. Takže jsem na druhý pokus došel do konce bitvy o Bradavice. Tohle je rozhodně zajímavá stránečka a vidíme, že to tady má ještě několik dalších alternativ a scénářů. Předpokládám, že oni jakoby někde budou vyústěvat do stejného momentu, ale i tak je to podle mě dost zajímavé. Takže kdybyste si to chtěli sami vyzkoušet, dám vám odkaz dolů do popisku. Doufám, že tady to moje zmatené překládání se dalo aspoň trochu poslouchat. Já vím, nejsem žádný odborník na angličtinu, mám s tím prostě problémy, takhle narychlo to překladat, ale doufám, že vás to aspoň trochu bavilo. Pokud ano, tak tady samozřejmě dejte like a případně odběr a já doufám, že se společně uvidíme u nějakého dalšího videa ze světa čar a kouzel tady na tomto kanále. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, hej, hej, Bradavice, škola čar a kouzel.